John Updike, přeložil Pavel Šrut, Óda na C10, H9, O5, to celé na X-tou. 18 měsíců, den co den, nosím stále tutéž terylénovou kravatu. Z chemie Keneta Hatna. Vázanku z terylénu nosím a dál ji budu nosit rád. Jen ať si zhoubné časy zkusí srazit, roztřepit, roztrhat. Ledové bouře před ní vrní, nerozváže ji ani blesk. A deště dubna neposkvrní polyester a jeho lesk. Jen ať si slunce v červnu praží, ať v říjnu přijde příval krup. Prosinec ať se rozkuráží, z mé šlajvky nedostane chlup. A až mě bude hlína hostit, karbohydráty opouštět soustavu mých zvápnělých kostí, až budu mrtev tak, že sněď se na mě schutí nepopase. Napuklé hrudi jako had, potěuchlá, lesklá, věčná v čase má kravata dál bude vlát. Za pár let, bum, a klec nám spadne. Zbyde po nás popel a prach jen. Kravata však se nerozpadne. Zůstane po nás terylén. Kruh svých přátel bych určitě našel dva nebo tři, kterým by tenhle smoking dokonale padnul. Ve stejném kruhu bych ale našel 10 nebo 15 těch, kterým by byl tento smoking dostatečným důvodem infarktu. Nevadí. Člověku stále něco nesedne a nepadne. Tu jeho vlastní mládí, tu manželka, jednou společnost a jindy stárnutí. Ale všechno nemůže mít naše rozměry. Všechno tu není pro nás. Možná, že mládí, které se nám zdálo příliš smutné, bylo určeno pro někoho jiného. On by v něm byl býval šťasten. My jsme ho proplakali. Možná, že manželka, které nerozumíme, by si zasloužila porozumění někoho jiného. Na světě jsou různé typy žen a různé typy stárnutí a miliony smokinků. Pro každého se něco najde. Svět je plný barev, plný nadějí. Z tohohle nepěkného pohledu plynou tři možnosti. Za prvé, hotelová služba dopravila do mého pokoje cizí smoking. Za druhé, hotelová služba dopravila do mého pokoje můj smoking a do cizího pokoje smoking cizí, ale tím pádem já nejsem ve svém pokoji a ani ve svém smokingu. A za třetí, já nejsem já, ale někdo úplně jiný, kdo je ve svém pokoji, ve svém smokingu, ale v tom případě, ať už je to teda kdokoliv, by měl okamžitě změnit krejčího. Co budu dělat já? Kniha. To znamená, že nejsem ve svém pokoji. A ani ve svém smokingu. Vydat. Můj deníček.